Zdraví všechny G.I. Joe fanoušky. Není to tím, že bych měl nedostatek figurek na review nebo tak, ale je to, řekl bych, tím, že vlastně G.I. Joe hra vyšla pouze na konzole, takže na PlayStation 3, Xbox 360 a možná i Wii, teď si jsem jistý. A pro PC ne, takže většina z vás třeba k ní nemá přístup. A vzhledem k tomu, že jsem šťastný majitel Xboxu 360 už mnoho let, tak jsem se rozhodl, že vám trochu ukážu, jak ta hra vypadá, protože není to nějaká číslo number one hra. Je to taková ta vedlejší, co vydávají k filmům, ale řekl bych, že velice povedená a možná i zábavnější než Transformers Revenge of the Fallen. Takže ji pustíme. A trochu vám teda ukážu vlastně, co se tam dá dělat, jak vypadá taková mise, jak vypadá úvodní menu a jak si tam můžete vybrat různé charaktery, i ty, co nebyly ve filmu a jsou třeba jejich figurky. Takže tohle je takový ten úvod, kde se ukazují výrobci, sponzoři a td. Blablabla, Hasbro samozřejmě. Pokud se vám zdá obraz opravdu ošklivý, tak je to tím, že to není natáčeno vlastně nějakým vnitřním zařízením v počítači, jako třeba takový ty chytače videa, ale bohužel je to natáčeno přímo na kameru, která je zaměřená na televizi. Protože myslím, že u Xboxu žádná jiná možnost ani není. Takže se opravdu předem omlouvám za špatný obraz, za špatnou kvalitu. Tak, tohle co už je úvodní nabídka, kde je vlastně taková základna Joe, kde si vlastně vybíráte světy do mise a td. Je to hodně podobně udělaný stylem Revenge of the Fallen hry. Tady je Team Rooster, kde si vybíráte členy týmu, kde kupujete a odemykáte. Odemknout je můžete vlastně při hře, když najdete jejich psí známky. Buď to jsou chycený kobrou, anebo jsou třeba nadovolený, nebo někde uvězněný a vy je prostě postupně odemykáte. Takže tady jsou takový ty základní jako Duke, Scarlet, Heavy, Ripcord. Tady je třeba neodemknutý ještě Gung-ho, kterýho mám zašedivělýho. Tady je s bonusovými se Snake Eyes, Back Blast. Tady jsou ještě neodemknutý, pak je tady ten Shipwreck, o kterým jsem psal na YouTube, že tady existuje. A další jsou ještě neodemknuté, protože to nehraju hodně dlouho. A pokud si všimnete, tak tady jsou ještě neodepnuté červené sloty, což znamená, že vlastně půjdou odepnout i hratelné postavy od kobry. Pár jich bude. Pak jsou tady Battle Files, kde jsou různé vlastně. Ty taky nacházíte, Battle Files nacházíte průběhem hry a odemykáte tak údaje o různých postavách a charakterech. Ať už od Joe, tak od Kobry, ty tady toho mají taky celkem dost. Black Neo Viper, Black Cobra Viper, Baroness atd. Atd. A média, to jsou různý koncept arty, které odemykáte během hry. Koncept arty charakterů a různé filmečky. Options klasika. Teď se tady podíváme na výběr misí. Takže začínáte v Arktice, na Artaktidě asi pravděpodobně, Arctic Mission. Zde si můžete vybírat mise. Pak přecházíte do pouště, do desert misí. A další je Jungle, kterou jsem nedávno odemkl, kterou jsem ještě nehrál. A pak nevím, co je ještě dál. Takže nevím, jaká dobrá mise by byla na prezentaci. Takže zkusíme třeba úplně tu první. A nebo dáme druhou. Dáme tuhle, protože tuším, že v té se můžete projet i vozítkem. Ano, v G.I. Joe kromě střílení, tak jezdíte různými vozidly. A já si zvolím jako
hratelnou postavu Shipwrecka a jako společníka dám Snake Eyese, což je momentálně moje nejoblíbenější kombinace. Samozřejmě postavy mají různé třídy, komando, voják a heavy, a ty mají během hry různý vliv na své prostředí. Například najdete speciální dveře, které může odepnout to nebo to povolání, a v těch dveřích se skrývá buď to nějaký data, tajná mise, nebo nějaká nová postava. A už tady máme briefing od Hawka. Jak vidíte, tak u Shipwrecka lítáte jeho papouch, jak jsem říkal. A tohle je vlastně jedna z misí, jedna sady misí, kde zachraňujete Ripcorda. Takže každý Joe má samozřejmě své speciální schopnosti, trochu stlumím zvuk. Každý Joe má své speciální schopnosti. Například Shipwreck, jak jsem někde podotýkal, ne v tomhle videu, má schopnost, že vyšle papoucha, který na nepřátelé nahází granáty. Pak jsou takové vychytávky ve hře, jako tady, že můžete přivolat na nepřátelé Airstrike. Od Valbila, který zrovna kecá. Snake Eyes má třeba se speciální schopnost, že nepřátelé rozseká takovým silným útokem svým mečem. To nad postava má takový ten trojúhelník, to jsou životy. Takže postavy mají dva druhy útoku. Zbraní a nablízko, a pak ten speciální. A můžou se kryt za různé předměty, jako například v Gears of War nebo Mass Effectu 2. A tím, že se kryjou za různé předměty, tak tím si doplňují i životy. Teď tady povoláme letecký útok. Takže Valbil to tady vybombarduje celé. A už to bouchá. A potom je ještě opravdu takový namachrovaný speciální útok, ten poslední, a to je, že když ho musí toho nabít samozřejmě během hry, tak to je, že G.I. Joe si vezmou ty svoje super obleky, které měli ve filmu, a prostě jsou nesmrtelní a všechno vykosej. Samozřejmě ten speciální útok trvá, já nevím, jakých 15 sekund, pak to zmizí. Takže je dobré si ho schovávat například na nějaké bose nebo tak. Pokud má nepřítel jako tady třeba silové pole, tak ho musíte dostat pouze zbraněmi na blízko. Jak vidíte, tak nepřátelé mizejí. To je odůvodněné tím, že mají nanomity, které rozkládají. Což bylo vidět i ve filmu. Teď udělám se Shipwreckem ten speciální útok s papouchem. Papouch vyletěl, kde to vybombardoval, nebylo to moc vidět. Zkus to teď, ptáku, no. Správně, ty už to bylo vidět. A teď mě tady děsně serou ty střílny tady. Takže doufám, že nějak odstraním. Jinak co se týče životu, pokud vám všechny ubijou a zabijou vás, tak pokud to hraje na nejlehčí, tak se po chvilce oživíte. Pokud to hrajete na střední obtížnost, tak se oživíte až u checkpointu. A pokud to hrajete na to nejtěžší, tak se neoživíte, musíte pokračovat za svého parťáka nebo prohrajete. Teď jsme tady zničíme nějakou věž, aspoň se o to teda snažím. Vyšulení papoucha, no a je to dole, už bouchla. Mezi postavama jde samozřejmě přepínat. Teď jsme dorazili k checkpointu, teď se tady načtou body. Vzhledem k tomu, že jsem hrál pouze za Shipwrecka, tak nejvíc bodů má Shipwreck, Snake Eyes jde do háje. A jak jsem říkal, mezi postavami jde přepínat. Takže teď jsem si třeba přepl na Snake Eyese,
ten boje pouze pistolí a to není teda moc efektivní, takže nejlepší je použít Snake Eyes k boji na blízko a rozsekat nepřátele mečem.